Dobrý den. Dobrý den. To je ten tvůj výraz. No, to není moc je. Jako není to moc je. Silvi, věnuj se tam práci, jo? Věnuj se tam práci, dokončíme to. The excitement trošku, jo? Já byl na mlýku, normálně na krabička. A ti něco ukážu, já ti se ukážu, v 37 letech už je pozdě. Před 10 lety, když jsem chodil, ti ukážu spoustu rejstí, teď už je to jako někdo. Takhle jo. Mm-hmm. Už se fotí! Rychle!